Valašské záření vsetínský multižánrový festival bude, alespoň tak to zatím vypadá podle příprav, které aktuálně probíhají ve Vsetínském domě kultury, kde jeho lidé chystají nejen program, ale také logistiku celé akce. Je to naplánované na druhý víkend v září, takže to vychází na pátek 11. září a sobota 12. září. No a věříme, že se to uskuteční v rozsahu, jak jsou naši návštěvníci zvyklí, takže na dvě pódia, na Dolním náměstí a tady na Svárově. Valašské záření se plánuje dlouhodobě. V době karantény se domlouvaly změny termínu na rok 2021 a po jejím skončení zase zpět na letošní září. Hlavním tahákem letošního záření bude bezesporu koncert skupiny No Name, který proběhne ve velkém sále. A potom jsou to kapely jako Žlutý pes nebo Dan Barta a Ilustratosféra, pro starší potom Nadia Urbanková se skupinou Bokomara. Jediným placeným koncertem bude vystoupení slovenských No Name. Na Valašském záření se ale představí i domácí formace, například kapela Dareband, Darok, Skart a nebo třeba Docuku z Valašského Meziříčí. Součástí plánu akce je i jarmark na Dolním náměstí. Pořadatelé mají připravenou i variantu, při které by šlo festival pořádat i za omezených podmínek. Připravujete nějaké opatření nebo připravujete se na nějaké případné opatření? Tak když nějaká opatření budou, tak je budeme samozřejmě respektovat. Nějakou variantu máme, případně rozhodit to na více míst Vsetína, ale jak říkám, my pořád věříme a doufáme, že záření bude tak, jak ho známe.